120, nevím, pak no, teď musím stoupit. Čekali, že budou hrát. Pátek ráno, zahájíme dokumentaci. Zeleninku máte tam na talířku? Ne, já mám všechno. Žádný vajíčka, žádný párečky, žádná slaninka, pěkně, na zdravo. Jogurtek. Ne, se nám to houfuje. Jste na trénink. Jste namazaní? Fakt? Až tak? Myslím, budeme muset udělat kontrolu pokojů, jak to tak vypadá. Na nepovolený kontraband. Drahož, jako má krásnou čepičku, já jsem mu nechal doma, debil. Kde máme ten zbytek? Já už jsem tady. Jsi byl v Lidlu ještě, nebo co? Víš, tam jsem nakoupil oblečení na trénink a... Už se nám to chystá. A hezky pěkně protáhnout, rozcvičit. Tak jsme připraveni. Pojď, Marťo, pojď, pojď. Hezky vám to jde, kluci. Jedem, jedem, Marťo, pojď. Spokojenost? Jo? Co dělá břicho? Vanička je v pořádku. Jo? Tož jdem, první dnešní fáze, finito. Kolik tam má? 200. Je tam ještě 25 na koridoru. Kolik tam má pytlu? Pán se cítí. Nemodrá nám. První fázi máme za sebou. Druhou. Dneska první, dneska. Dneska první. Letos druhou. Letos druhou. Tak dobrou chuť, pánové. A ty to nemyslíte, Libor? Neboj.
Víš, já mám těch funkcí moc. Pátek, výbor, sobotu. Musí na druhou fázi už jsou tady. Zbytek ještě vychrapuje. Psychicky se připravuje. Tak, tak. Tak, kluci. Štrka, kam až nevidím, tam. Na druhou stranu to stejný. Půjdete po ten mostek? No. Zpátky, to je 180 metrů tam. Je půl kilometra, no. A když se nedostavíte a poběžíte nejste? Tady se zastavíte, jenom se zažijete prostě. Já jsem na hej! Ježišmarja, ty si myslíš, že se z toho všichni zbláznil, nebo co? Dva zástupy a jedem. Pojďme. Jsou jedna. Krtě, odlož to, kurva. Dva zástupy. Jo. Nevím. No, a co? Rozcvička, šups. Pak ujde, začneš dísky, pak tohle kolena. Tak já nevím. Proč tak nějak jdu do půjčky? Co to dělá, Vanis? Co to dělá? Skipping, tak. Skipping, bez těch hlavy do těch. Co? Já jsem nepamatuji. Ježíš, Marek. Jdem, kde je druhá čtvrka? Čočíš a vlak je v kostel, co? Pojď! Přidáme! Měli jsme balón. Ne, tam po minutě, už jsou tam jenom... Pojď, proti! Nikdo nic neslyší. Krťo, Marťo, jo? Jdeme my. Nabídka. Šimo, dolů! Martin, dolů! Pojďme! No, zdravoš! Vidíš hráčovi! Pojď! Lážo! Trošku záznamu do videokroniky. Dobrý kluci. Netřepol se vám nohy jak sůl. Co? Pivečko, dobré. Ňam. Jak šmakuje, co, kluci? Ňam. Jo. Draho, dobrou chuť. Pane trenére, dobrou chuť. Jste nevěděl, co s tím, já vám pomožu. Můžeš rozsypat dva klédlíky a pět. Armáda malomocný hlásí nástup, že? Tak jedem, kluci. Marťo, zase za odměnu. Vás, jedna, pojďme!
Není tě to blbý? Jaký rybář, kdo pochytal všechny ryby? Jsi Lukáš, co? Jedu. A co vy tady? Držím. Já mám filmařskou pauzu. Hezky, drží ho. Co tam dělá ten Rostě? Dělej, už nechajou. Takže mu ty nohy kmitaj. Přidám. Už tady už odpadávají, nebo ještě ne? Už jo. A jste dobří? Ne tempo, jedu. Na malém umělém hřišti jdeme rozpohybovat naše svalstvo, co teda je stuhlý a je, bacha, tady už se chystá nějaká opičí dráha. Tak, máme sebou i posilu. Tak, to je ono. Ten druhý klíče. Musíš točit klíčkem doleva, jo? No, asi nezme, protože máme jenom Dominika. A Vaška. To zvládne. Libor. Ty nás je 5, 2, 4, 6. No ty žebráky dáme, ne? Ty budete hrát házenou. Jedna branka. Druhá branka. Před tím světlem. Světlo, jak je světlo? Tak jako dosítí, jo? Tam to je gól, jo? To je branka. To samo naproti. Od obložení na vrch, jo? Ne. Nahé, Vyšku. Od obložení na vrch. Až řeknu. Jak za basket? Můžu dribulovat, ne? Není basket.
Bravo, chytáš. Čička. Vy nás je asi málo, hele. Za chvíli přijdu. Já vás skočím, jak jste dobří. Není to zrovna echt gol. Doufám, že sauna bude echt gol. No, to by vám šlo. To by vám šlo. To já. Rostě už zaujal polohu ležícího střelce. Tak co, kluci, dobrý? Ní chrápu. Slabší. Sauna vede u mě. Je teplejší. Je Rostě? Tak co, vítám. Vás tady paní škola dostane. Ne? Počkej, jak mi nepůjčoval. Je to horký. Je to horký, krásný. Zase to, když se tam musíme dělat. O, pivečko pěkně. Pijaté vodky, bude. Když máš už tak pijatá. A to jo. Neřví tady, Pepine. Uzvanej Pepi. Skové tu prdel. Co tam tak řveš, té sprše? Buď rád, kudňa. To jste mi to měl aspoň. Tady by vám to šlo, co, když vás to nadnáší? Tady toho půlka chrápe. Pohoda, kam se podíváš. Tak to má být po těch galejích. To je Amerika. Co? To je Amerika. Amerika. Já. Dali jsme si do těla, aby potřebujeme. Jdeme, Havíši. Jak ti cigoši? Tak wellness máme za sebou. Teďka hezky večeře svíčková. Wellness nám vyhládlo. Pěkná svíčková na nás čeká. Dobrou chuť vám přiju. Vydavej, kdo to tomu Vaškovu bude trvat, jestli celou pětiletku. Takže má jiný. Před posledním tréninkem. A, těšíš se? Dom jo? A samé polštáře. A zároveň. Kluci, dobrou chuť, poslední snídaně.
před posledním tréninkem. A, těšíš se? Dom jo. Dom jo? A své poštáře. Ale závodní měl. Závodní měl závodní. Nechytil! Taky je podraz. Hezky! To bylo pro kameru, vynikající! Bylo nádherný, Peťo. To byla špička. Jedu. Tak. Jako myslím v rámci tréninku.